Chceme-li lepší svět, měli bychom začít u sebe. Pod naší záštitou se proto zrodila chráněná dílna, kde lidé se zdravotním omezením skládají, dokončují a balí naše vonavé výrobky. Třeba jako tuhle medaily nebo rámeček s porodními údaji. Našim andělům poskytujeme společenské uplatnění, smysluplnou práci a finanční stabilitu. Důvodů, proč objednat zrovna u nás, je více. Dáváme smysluplnou práci těm, kteří to opravdu potřebují. Rozvíjíme lokální dílny a výrobce. A především, dřevěné produkty jsou praktické, ekologické a vydrží vám dlouho.